Jo, muž jehož věrnost slívá oblaka, poslušný též a zahálčivost ho neláká. Jo, jenž 7 dětí splodil pro náš lid, jenž vždy hlásal v duchu Pána a společnosti se řiď. Odkud jdeš? Kůzky města, pane. Patřili jsme od služebníka Jova, jednu ze skal pohoří našeho zřízení. Ano, pane, však jak víš, že jeho víra v tebe a stranu je dost pevná? Stáhni nyní ruku svou a dotkni se všeho, což mu náleží. A uvidíš, nebude-li zlořečit ti v oči. Pokud je věrný, rád bude trpět pro tebe a tvůj užitek. Prověř jeho víru, jeho poslušnost. Nepromluví křivého slova proti tobě, když nebude mu žehnáno. Nuže dobrá, a i cožkoliv má v moci tvé buď. Nahý jsem zešel z života matky své a nahý se také tam navrátím. Hospodin dal, Hospodin též odněl. Buď posvěceno jméno Hospodinovo. Odkud kráčíš? Z města, pane. Vy si jistě spatřili Jova, mého oddaného služebníka, jehož se zničil vše, co mu bylo drahé, a přesto si zachoval poslušnost. Pane, dovolím si namítnout, jeho víra ještě jistě není 100%. Dotkni se jeho samotného a uvidíš, že to dne ho budeš pronásledovat jako disidenta. Dotkni se kostí jeho a masa jeho, nebude-li v oči zlořečiti tobě. Dobrá, a je v moci tvé buď, avšak zachovej při životě.
Vypadá to, že se historie opakuje, Jobe. Co tím myslíš? Dnešní ráno prý na justici bylo pěkně dusné. Podle toho, co jsem slyšel. Slyšel jsem, jak vyšší moc... No však oba víme, co myslí. Tak co si provedl? Nic jsem neprovedl, Elife. Není možné, aby tě soudy stíhaly jen tak. Oba víme, že jsem jedním z věrných služebníků strany. Potrestala tě, tudíž jí nejsi. Ty mi nevěříš? Nevěříš svému příteli? Tak mluv. On tě lynčoval. Ale já jsem nevinen. Tak proč tě tedy potrestal? Proč? Řekni. Řekni, proč sužuješ svého věrného služebníka? Proč trestáš? Víš, že věřím ve vizi tvou celého uskupení, že tě beru jako svou duši, jako své tělo, avšak stále na mne sesíláš trápení. Proč? Řekni, proč? Mé tělo je mrtvo, má duše je mrtvá. To vše
Díky tobě. Takhle, příteli, víš, že nemohu vznést jediného slova proti pánovi či straně. Samozřejmě. Nechci se vymlouvat. Nechci zbavovat sám sebe viny. Bože, můžeš se smát, už nevím, jsem to já nebo někdo jiný. Nejsem si už jist ničím, avšak neprovedl jsem nic, žádný trestuhodný čin. Tak proč? Proč mé děti postihla smrt a proč mne provází bolest? Co je zatím? Tvá prozřetelnost či nějaká jiná lest? Nevím, proč jsem svých úst zaslechl pouze sebelítost a jen malou stopu po pokání a prosbách. Ty jsem nepřišel odsuzovat? Ani z tvého hlasu neslyším příliš pokory. Měl by si prosit pána za odpuštění. Tvé rty promluvily proti straně. Leč já jsem nevinen. Co pak ty si přijdeš povolanější a moudřejší než sám pán Jobe? Připadám si nejpovolanější v tom, co se týče činů mé osoby. A kolik už bylo takových, kteří trpěli neprávem. Zpochybňuješ správnost tvého rozhodnutí nejen v tvém případě, ale i v případech jiných. Jsi příliš zahleděn do víry ve svou osobu, ale co víra v pána? Měl by se k němu stáhnout své ruce a prosit za odpuštění. Jistě, sám o sobě určitě tvrdí, že jsi pln víry a spravedlnosti pro stranu a pána. Teď nejsi v situaci, kdyby si mohl pronášet výtky, Jobe.
Stále se sám sebe ptám a stále márně hledám odpověď. Čemu mám věřit, sám sobě či ostatním? Mé přesvědčení jakoby upadlo do hluboké jámy, z které se velice těžko dostává zpět na světlo. Mí nepřátelé myslí, že jsem vinen. Mí přátelé myslí, že jsem vinen. Já však vím, že i tato zem, na níž stojím, si myslí, že jsem vinen. Ale já jsem neprovedl nic, zač bych měl být trestán. Ač vím, že nic nevím, tak pravil ten muž již dávno. Co jsem já proti straně a pánu? Mé zoufalství neštěst dovršeno. Obžalovaný Jobe, přistupte. Zahajuji hlavní líčení procesu, jo. Táži se vás, pane obžalovaný, zda byla dodržena lhůta k vaší přípravě dle paragrafu 140 trestního řádu. Byla, pane předsedo senátního soudu. Předávám tedy slovo hlavnímu žalobci, doktoru Eli. Čeluje Joba z toho, že neprokazuje svou oddanost našemu lidu. Ba co víc, jeví se jako jeho zarytý nepřítel. Jeho víra je podobna zlomenému párátku. Je zahleděný sám do sebe a ve svém nitru střádá plány k rozvrácení celé naší obrozanecké společnosti. Je to nízký a proradný styklenec. Je vředem našem zdravém a silném zřízení. Pane obžalovaný, cítíte se vinen? Nevinen. Každý ví, že jsem byl vždy pilířem našeho uspořádání. Pilířem? Ale to my nevíme. My naopak víme, že jim nejste. Pán bezpečně pozná, kdo je skálou a kdo je suchým bahnem. Pane prokurátore, nerozčilujte se. Obžalovaný Job, mám tu dokument o vaší návštěvě u vedoucího odboru zahraničního obchodu dne 3. srpna. Ano. Víte, že tento člověk utekl z našeho zřízení a není kolaboruje s nepřáteli? Ne. Žete, jako když tiskne. Znali jste své názory? Nezmínil jsem vám o svých plánech. Sdíleli jste svoje názory? Rozbil jste záměrně svůj psasí stroj, jelikož jste na něm sepisoval nekalé plány. Pořád cítíte nevinen. Prosím. Jestli se pořád cítíte nevinen. Nejen, že jste byl nečistý vůči pánovi a straně, ale ještě utíkáte před postihem tím, že popíráte vinu. Myslíte snad, že by pán převracel spravedlnost? Ne, pán nepohrdá svými věrnými služebníky. Dne 23. června, 22. srpna a 3. srpna jste se nedostavil do práce, a to bez udání jakéhokoliv důvodu. Žena byla nemocná, choravěla. Leč váš lékař popírá jakékoliv návštěvy v těchto datech. Nemoci nejsou jen tělesného rázu. A nepopíráte tímto trapným žvástem svou práci na protistranickém odboji? Mlčíte, zakrýváte. To všechno se na tom odboji podílel. Kde jste se scházeli? Bytovné veřejné prádelně.
Poněvadž není dalších návrhů, uděluji slovo hlavnímu žalobci k závěrečné řeči. Občané, soudci. Stanuli jsme tváří v tvář hroznému zločinu. Avšak takový případ se v našem zřízení neobjevil poprvé. Kolaboranti se rozmnožují jako jepice a naším úkolem je vyhubit je a zasadit do další mládeže zdravé přesvědčení pro pána a stranu. To strana je tělem a pán duší našich životů a my jim musíme věřit. Vzdávám se závěrečné řeči. Obžalovaní mají právo na poslední slovo. Obžalovaný Jobe, slovo je vaše. Stotožňuji se s řečí pana žalobce, avšak stále nechápu, proč jsem se tento čas ocitl na tomto místě. Nechci, opakuji, nechci. Nikdy jsem nechtěl znést jediné slovo proti straně. Mé přesvědčení, mé tělo bylo vždy jako dřevo, na němž mohl splávat oheň našeho lidu. Mé přesvědčení bylo i v posledních dnech silné. Děkuji. Povstaňte a poslyšte rozsudek. Jménem ideologie státní soud projednal trestní věc proti protistátnímu spiklenci Jobovi. Soud uznal takto. Job vinen ve všech bodech obžaloby. Odsuzuje se tímto k trestu odnětí svobody na doživotí. A to do konce života. Na doživotí, do konce života. Doživotní žalář bude půlročně zpřísněn jedním tvrdým ložem. U obžalovaného se vyslovuje ztráta občanství dle paragrafu 42 trestního řádu a dále se u něj vyslovuje započítání doby v soudní vazbě do trestu odnětí svobody. Stihnete vlastní pohřeb. Prohlašuji toto líčení za skončené. Jakožto duše strany, jakožto každé písmeno v tomto slově, jakožto voda, bez které by člověk nemohl existovat. Jakožto nůž, jež odřízne provaz z krku šibeničníka, uděluji odsouzenému milost. Za jeho věrnost a poslušnost. Za to, že byl ochoten být cehlou mojí a vaší zdi. Já, bez kterého by ani nevzdychl, já, bez jehož vůle by nevyšel z lůna matky své, nepodnikl své první krůčky, nestal se vysokým úředníkem. Já, bez kterého by neměl postavení, majetek ani děti, já mu ve jménu sebe a strany uděluji milost. Promluvil Bůh. Poslyšte naši drazí přátelé, tuto píseň pro děti dospělé. Naše slunce takhle honce vychází a nezachází, projdeme se za svítání a slavné jarní dání, pak ze zimy náleje léto, kráčejme vstříce písni této, lepší zítřky čekají nás a to naše potomstvo. Jen práce a spolupráce, dál cestou pro lidstvo.